práce. Myslel, že by se dostal první střela, no je to za dva body úspěšná. Je z toho krátká střela, Ústí musí rychle dopředu, Delmon Johnson doskok, Spencer Svejcar, N1, ano je to koš s faulem. Pojedné šestce jdeme hnedka do hry, Spencer Svejcar. Ten zase se míč vykládá, další útočný doskok, Spencer Svejcar to už zvednul a Ďapenská je sám dole. A jsou z toho dva body. Spencer Svejcar! Se v letním v té útočné fázi moc kvíče dostává. A další střela Ládě Pecky a další útočný. A je, Matěj Sobora teďka mám získávat, Spencer Svejcar pájí za třeba, to už je. Na to si všechny týmy musí dávat pozor, stejně jako na Spencera Svejcara na druhé straně. Spencer Svejcar zase pět vteřin do konce útoku, step back je to za dva, ale a úspěšně. Svejcar to sám. Teďka skvěle Spencer vyfejkoval.